Divadlo je něco úplně jiného než film, tam člověk má obecenstvo, tam cítí, jak ty lidi reagují, tam vám lidi tleskají a smějí se a pláčou a tam nějak vidíte, jaký to má dosah. Kdežto herectví ve filmu, tam se člověk může spolehnout trošku sám na sebe, že se snaží teda to hrát dobře, ale jinak tam má daleko větší funkci střih, třeba režisér. Tam člověk musí jenom čekat, jak to dopadne.